Folk, to je taková folková instituce, dá se říct, do velké míry, jo, už dneska. Já nevím, jestli jste slyšeli to, co se říká o bluesu, že když člověk začne hrát blues pospátku, tak se mu vrátí žena, dostane práci, děcka ho přijde navštíví, přestane mít zapal plic a takové věci. Já nevím, co se stane, když člověk začne hrát folk pospátku, jo. To funguje, ale když k tomu člověk bude přistupovat dobře, bude mít velkou míru talentu, invence, kreativity, upřímnosti umělce, no tak se může někdy přiblížit takovým výšinám, jako je třeba dneska Zrcadlo mistra Matouše. Ano? Může. Jo? Přátelé, přivítejme, prosím vás, Pepa Labus a spol. Děkujeme. Obrazek na silná měří.